Příští stanice Pecerady, zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Takže já jsem si myslela, že to jsou Pacerady, a ne Pecerady. Ale to si pletou všetci lidi. Já nechápu, to je úplně jiný. Turnov a Trutnov. To je jiný. Nejseš sám. Pecerady, zastávka na znamení. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Příští stanice Poříčí nad Sázavou, Svárov, zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Tak Bastard už jezdí jenom jeden. No. Pepín, ne? Se všema se loučí. Lokomotiva 12.16. 12 již běžně původní budoucnost nemají. Chybí jim zabezpečovat deficit. Do vybavení bylo nerentabilní. Aktualizujte aplikaci e-bank. V druhé verzi najdete podporu nákupy z dnešní desky. Výuky v červenci, tak co nás čeká. Volím Řečany.
25. se řeš na přelouč. Zrušili se všude výrobu Elíku a Bobínku. Vrací podle plánu. 4. a 6. vyjedou Třeboňsko, Viktora Zisko a Plícko. Kde nebude ani Mistrobus. V Třeboní se můžete podívat na komentovanou prodejku legendárních šrifů. Ale v Chebu roste jedna z nejlevnějších vypravárenských aut České. Pomalu začínáme počítat největší železniční svátek roku. Záleží se potkáme v Chebu, tak nás nostalgických historických důvodů, spousta zajímavostí si uteče. František se dělal náš show. Ježiši, ale 27 můžete už nabídku Vlak Plus se slevou 50% na zpáteční cestu. To je Vlak Plus, Hlasoval, tam se nejvíš, kdo bych stál. Hlasoval. Tak, v vodě, ne. Na hrad nebo zále, ne, dohodne, předány, města, ten se broje. Poříčí nad Sázavou, Svárov, zastávka na znamení. Hele, jsem na Sedlčance jim to slyšel. Stárnelý RS1. No. Tož. Takové průměrné. Je slovenská strana. Ale hrozně to hvízdá. To je krásný relíží a z toho ty začalo měnit než No. Australie. Colors, no jasně. Příští stanice Boříčí nad Sázavou, zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Regio Fox v pyžamu. Čem? V pyžamu. V pyžamu. Aha. Co to je? Tož pyžamo. Víš, co je pyžamo, ne? No, No. A pít je pít. No tak pyžamo. Oblečen v pyžamu. Že to má pít. Pole. aha, hele, už se propojíme. No. Kruh se uzavře. 572, takže to dáme stěží těch 6. Teď se Jo. jdeme dlouho, ale kilometrů jsme narekali málo. Těch dáme. Určitě. Teď jsme zase usázeli, měla být No. na levé straně. Pyžamo. Boříčí nad Sázavou, zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko Můžeš to signalizace. jíst? Ne.
Uj. Jedem. Vystupujte vlevo ve směru jízdy. Teďka to nebylo. Řekni, kdy to máš, jo. Každý ví, že tady asi 100 km. Já smrdím, to je strašné. Se ani nechce věřit, že dneska jsme vstávali 3:50, že? Příští stanice Čerčany, konečná stanice. Jsem chtěl říct, vážení cestující, děkujeme, že jste využili služeb dopravního podniku města Olomouc. Prosíme, vystupte. Jak asi uprostřed pole, když jedeme. No vždycky, apka můj vlak mě vždycky spamuje, vystupte. Já jsem v polu, já nemůžu vystoupit. Ještě ale video na dnešní Co? na dnešní kapsulu. Asi ani ne. Teď je obyčejný ubytko. Takže... Teďka není nic zvláštního jako kapsla 20. Jemine. Musíš zjistit, z kterého nástupiště to jede. No. To je ze stejného, na který přijede to. To je 100%, se 100%. Tak, pouklízet pyžama. Nachystat se k odletu. Za 3 minuty přijede. To ještě musím donahrávat všechno. Pak to mají ti youtubáci kompletní. To se nikdo nedodívá až sem. Si pustil první minutu a... Schválně, kdo to dokouká až sem, tak mi napište komentář. To jsou zvědavé, kolik vás bude. Pošlu vám vizitku z No, pošlu vám zdarma vizitku s vlakem. Já to myslím vážně, napište mi do těch komentářů, jestli to teda půjde. Sázava, Spěšňák. Tím bychom bývali byli přijeli. Rychlík Sázava na mostě. No a teď nevidím. Ne? To není rychlík Sázava, rychlík Vysočina. Tak nachystat k odletu. Čerčany. Tady na to k té budově je umístěná ta kamera. No. Čerčany, konečná stanice. Prosíme, vystupte. Toť to. No, teď zamáváme. No, přijede to sem na tohle nástupiště, protože víc jich tu není. Nebo vlastně na Prahu je to opačně, takže musíme na druhý, no. Tak nevadí.
Tak, vystupovat. Napíšte mi do toho komentu, sú zvědavé. Bye bye.